který trend podle tebe je teď jakoby nejvíc překvapující, nebo něco, co prostě jakoby, co tam jakoby nejvíc, jako, že se to objevilo, že by to jakoby nikdo nečekal, teoreticky, ale prostě děje se to. Tak ono, když potom si uvědomíte to, o čem budu mluvit, tak je to vlastně přirozená součást vývoje toho, co se děje v digitálním prostoru. My děláme každý rok Cyber Security Report, dělá to v podstatě každý větší vendor a my máme výhodu, že v roce 1993 jsme vymysleli první stavový firewall, to znamená, máme opravdu hodně zákazníků po celém světě, kde díky anonymizovaným datům jsme schopni opravdu říct, jaký je stav internetového bezpečí na světě. Takže to je jenom k vysvětlení, co je ten Cyber Security Report. A to, co tam teďkom sledujeme jako nejvíc takovej překvapivý trend, ale znovu, když si vezmete kontext té doby, tak ono až tak překvapivý to není, tak je to posun od takových těch manuálně připravených útoků do AI, kde vlastně ty věci už vypadají naprosto uvěřitelně. K tomu je v tom začleněný social engineering, to znamená, že ty věci jsou perfektně psychologicky udělaný, aby opravdu měli co největší úspěšnost, success ratio toho útoku. A je to posun trošičku z těch klasických vektorů, jako je e-mail, který mimochodem přetrvávají pořád, na různý Teamsy, WhatsAppy, sociální sítě. A to je vlastně doba, kdy sledujeme, že je všechno propojené se vším. Téhle době i Gartner říká hybrid mesh. A tam v podstatě potom hrát si na bezpečnost na úrovni jednotlivých prvků je téměř nemožný, to je neředitelný. To znamená, obrovský téma jsou sasíčka a obrovský téma je zabezpečit to jako celek a nikoli jako jednotlivý části, protože jich už je tolik, že to žádný člověk ani nedokáže vlastně pojmout a správně nastavit. Takže ten trend, a to nejpřekvapivější možná pro vás diváky, je právě posun z těch mailových útoků do těch komunikačních aplikací, perfektní začlenění toho social engineeringu a to je něco, na co je potřeba si dát pozor a na co samozřejmě ty bezpečnostní firmy taky myslí a ty produkty, které připravují, v sobě zahrnují AI na straně dobra tentokrát a zároveň to AI v sobě nese používání spousty AI nástrojů ve firmách, který může být nebezpečný a o tom ještě asi budeme povídat. Určitě. A zároveň i AI v rámci té samotné security.